Já jsem se nikdy necítila nikde v takovém nebezpečí jako doma. Člověk nikdy nevěděl, za co přiletí rána. A nebyly to rány fackou, byly to klouby do hlavy, byly to kopance. Po několikátý takový pěsti a zakoknutí došlo i k tomu, že jsem se prostě počúrala. Ty děti to poznamená na celý život. Společnost to přehlíží. No. Přemýšlela jsem o tom, že samozřejmě si vezmu život. Tak by bylo fajn, kdyby se v tomhle směru dalo něco změnit.